Díky. Laskavý, Posaďte se. moc krát, děkuji, jste moc milí. Opravdu, díky. Je to dobře. Byl to den hrozivého, byť přátelského fotbalového utkání mezi Itálií a Skotskem. To jsou naši věrní protivníci. Jak se řekne, vyhraje lepší? To je win the best. Haha! Win the best! Jste si jistý, že se to řekne srovnat? Ale jistě, win the best. Zkusím to znova. Win the best! Ne, řekl bych, že mám jisté mezery ve výslovnosti. Anglické? Ve skotské. To je zlé. Pánové, ukážeme jim, co jsme zač! Všichni zaujměte bojové pozice, dáme jim pořádně na frak! Připravte se! Ale jaké bojové pozice? Co tím asi myslí? Hlavu dolů. Nechápu, jak tenhle přístroj funguje. Vydržte, promiňte. Ano? Omlouvám se, pane, mohl byste mi říct, jak to funguje, abychom to nějak... To je snadné, zapálíte to přímo tady a pak... Co jste to udělal, fantoci? Rozloučíme Není se. třeba, jdeme. Pane, možná, že máte pocit prázdného žaludku, ale Nejspíš ano. radši Ano, jdeme, díky. jdeme. Naschle. Hezký den a mějte se. Pane účetní, Na kam? kde jste? Zakuďte sem, zoupněte se honem. Cože? Tu máte. Zhoupnu se. Jako Tarzan! Dovolíte, pane kolego? A teď ticho! Musíme vyrazit hlavní skotské dveře, pánové. Potřebujeme beranidlo. Vy. Děkuji. A právě Co se včas. děje? Vy budete beranidlo. Do toho. Ne, beranidlo, ne, to ne. Já jsem nikdy beranidlo nedělal, ne. To stačí. Pane účetní fantoci, tady jsem, staňte, pojďte. Kolego fantoci, jsem tady. Juhu. Tady, pane účetní fantoci, dobili jsme společně autobus těch skoťáků. Juhu. Rychle, kolego, běžte do prvního patra, usaďte se, odvezu vás na stadion, ano. To je nádherný výhled. Sláva Itálii! Vidíte vůbec? Vidím báječně. Dávejte pozor, kolego! Buďte klidný, fantoci. Nevadí, když vystoupím?
Po střetu u Velké Berty, kde Italové pronikli do řad protivníka, následoval skotský protiútok těžkým dělostřelectvem. Z jižního pole se z hlavního stanu skotských sil hlásí Ferretti. Díky, čoty. Sleduji odtud severní pole italských fanoušků. Právě probíhá intenzivní přestřelka mezi oběma stranami podporovaná vzdušnými silami. Moment, Ferretti, poslechněme si zuřivý válečný pokřik Skotů. Nádhera! Ale pane kolego, kde to jsme? Co říkáte? Pardon, omlouvám se, naše místa, kde jsou naše místa? Naše místa? Tady jsou stupenky. Jsme na tribuně, vidíte? Úchvatné, že? Mám pro vás zdrcující zprávu. Jsme přímo ve skotských zákopech. How do you do? Hrajte pro boha něco skotského, skotskou hymnu nejlépe, tak začněte už. You know it? Please, hrajte hymnu, začněte. With the best. No tak. Já zahraju hymnu. Aha. Hymna Scottish. Počkat, pardon. O bože, ušetřete mě, Scotch whisky! Krásná jako princezna. Dnešní pořad začínáme příznivou zprávou. Došlo k historicky